Tak, Lenko, ty budeš zdobit perničky, jo? Myslíš, že ti to půjde? Ukaž. No jo, čověče. Přidrž si to druhou rukou, to, co zdobíš. Myslíš, že to pak budu moc ochutnát? Pro Nejsi tebe, jo? hovinko. To Si nám ne... udělej svoji. Já si mám udělat svůj, když já to tak asi nebudu umět pěkně, jako to umíš ty. Maminka už udělala pro všechny. Teďka, a teď tohle je jenom pro Lilinku, aby se to naučila, jo? Ukaž. Je to jedno, jak to uděláš. Udělej si to podle svýho, jak se ti to bude líbit, jo? Hezky, Lili. Ukaž to, počkej, já se na to To je podívám. želva. Želva. A uděláš si očičko nebo něco? Ne? Bude Uděláme chudák, očičko, aby se na tebe mohla bez podívat. očička? Želva. Ukaž, já ji udělám očičko. Šup. A tady to ještě trošku opravíme. Tak a jdeme na další. Udělej si srdíčko třeba. Jo? Takhle si to hezky drž. Asi trošku ochutnám. Můžeš si ochutnat, no, ochutnej si. Tak. A takhle Dobrý. si to drž. Takhle si to třeba drž, aby ti to neuteklo. A můžeš zdobit. Ne, Lili, takhle. No. Dobrý. Úžasný. A můžeš si do toho něco udělat, nějakou tečku, Dobré, čárku. chci udělat. Tak si tam něco udělej. Třeba malý srdíčko ještě dovnitř. Jo, Pusinka. pusinku, jo, ona se Očička směje. a nosánek. Ještě nosánek, No, no krásný, jo. podívej, A zase tacínko. si chutná, mě to No chutná. jo, tak to se směje tohle srdíčko, to je dobrý. Tak, a teď tady máš motýlka, tak teď zkus motýlka. Takhle si to přidržuj, lidi, můžeš si to A přidržet. dovnitř udělám takhle Můžeš. tečky. Můžeš udělat tečky nebo okolo, jak chceš, je to A záleží na tobě. čárky. Tak jo, tak pracuj. Líbí se ti to, Lilinko? Jo. Tak to je dobře. Ten traktor je nejtěžší, jo? Já ti trošku pomůžu. A ty už děláš poslední, Já ti no trošku pomůžu, teda. zmáčkneme to trošku. Jo? No, Dobrý? tak to jsem teda zvědavý, ještě nějaký okýnko by to chtělo, aby Ne, měl. počkej, já Nechci, ti to trošku ne. já ti s tím trošku pomůžu, jo? Takhle Nebude udělám. mít Víš co, maminka okýnko. má větší sílu, takže z toho to líp vytáhnu. A dívej takhle, aby si měla na to papání, jo? Takhle to uděláme. A tady uděláme třeba takhle čárku, že tady je kabina a tady jsou kola. Hele, tady uděláme takhle kola. To Jo. je potřeba, aby tak to mělo Chceš ještě kola. někam? Já ti to tady trošku vylepším, očička udělám větší, jo? Ono ti to pak bude ještě víc chutnat, hele. Tady uděláme hezky očička a pusinku vylepšíme Já takhle. se těším na perničky. Jo, těšíš se na perničky, chutnají ti perničky, jo? Jo, a No. chceš si teda, ale až po večeři zlato. Tak si Jo? ho ochutnáš zrovna, co myslíš? No, to by pak Myslíš, že asi... ještě bude, že už bude k jídlu, že nebude tvrdý perník? Nebude tvrdý, protože... Víš, ty víš, že maminka má recept takovej po mamince svý. A tam není tvrdý, tam není potřeba čekat. No, tak to je teda výhoda. Tak mě linko zamávej. Díky. Ahoj.